Takže diváci, koukám, jak spadlo. Twitch, něco se stalo. V každém případě spustíme to znovu, uvidíme, jak to půjde. A jedem prostě dál. Nenecháme se ozradit. Tak, skončili jsme teda u těch očních stínů. A já si myslím, že tyhle budou dobrý, takže to jsou 1, 2, 3, 4. A tyhle jsou dosti sexy. Beru. Takže bychom dali rudý stíny. Jo, necháme jí černý. Tak ukaž, jaký máš lipsiky, jaký máš rty. A mně se nezdá, že by se tady na tom něco měnilo zásadního. Že jí necháme dát pořádně rudý rty. Teda dej si lips, jsou rty, přátelé, já teďka absolutně nevím. A jak se mi nezdá, že by se tam něco změnilo. No, fajn. Čin, jo, to je brada, jen tak jako úzkou, protáhlou, jakž tak, bože můj, tohle se to zrovna nemá moc rád. Ale OK. Něco tam hold nedá, navolíme, dáme. Uděláme z ní top modelku tady. Resárek, pěkně úzký, scale, what scale? Jo, to je scale. Ať je nafrněná, pořádně nafrněná. Tak, ústa. A tady máme šířku úst, takže pěkně malinký tý ouška. Trošku je necháme odstát jí, ale malý, jo. Oči, scale, což je velikost očí. Já bych byl rád za nějaký normální oči. Takže asi takhle. Angle, což je, jak je bude mít zakroucený. Tak je zakroutíme, aby byly do sexy zakroucení. Tak jsou smutný, tak jsou veselý. Tak jo, já bych tam dal třeba tyto. Můžou být. Spacing, jak budou daleko od sebe. Normálně. Čím když tím líp, a to naše krásný modročko. Kdybychom jí dali až takhle zářivě bílou. Jo, ne takovýhle, to je takové normálnější a that's good. Dáme jí velkou postavu. Nuditu máme teda vypnutou, nějak jak vidíte, tady se zrovna takhle dole zapíná. A co je tohle? Physics, jak bude vysušená bába. OK, a ne, to je moc, Tak trošku méně, dobrý, tak jo, tak. No i když to je taky docela dost, takhle, okej, můžu to natočit, můžu si šáhnout, škoda. Takže asi třeba takhle, ne, to je taky docela dost, takhle. Ať tě to nebouchá při běhu. Finalize máme, 2 meters, the Nordmare, dead to exile kram, including, co jsem udělal. No asi jsem vykrádal nějaký oltáře. Jsem odsouzený na smrt, OK, dobře, beru to. A teďka, vážení diváci, příběh začíná pro nás. Takže to nejhorší máme za sebou. To nejhorší, teďka vem vlastně. Hlavně přežijeme. Takže na zdraví. Oho. Tak co, ukaž mi nějaký příběh. Zajímavý, že to tam teďka nemáme obraz, že normálně jsme ho tam mývali. Asi se nám tam připravuje nějaký nový intro do příštího updateu, jakož to je hra, která je stále Early Access, nezapomeňme na to, ale už tak má úplně luxusní soundtrack, přátelé, který vlastně teďka budete moci slyšet, který je tam trošku stlumen. No, ale já teda nevím, asi to bude muset přeskáknout. Tak zkusíme dát teda ten escape, protože ono to asi jinak nepůjde. Uvidíme, jestli tam bude nějaký intro i takhle přesto. Tak a jsme tady plně narození. A
Nám to předtím, koukám, vysílal nějaký 2 minuty, jak to je možný, jak to je možný tohle. Tak já zkontroluji rychle, vážení přátelé, jak to teďka vypadá. A vypadá to docela svěží a fresh a ještě zkoukneme hlásek. Oh, motherfucker. Reklama. Dobrý, tak jo, jedeme. Jedeme. Nebudeme to zdržovat, zatím tady koukám live, se mnou nikdo není, takže asi něco jíte nebo se jinak bavíte, venku je krásně. Tak a my jdeme, my budeme hrát na gamepadu. A jsem dostal level úplně za nic, jo. Tak very thanks. Na tomhle tom serveru jsme, vážení přátelé, admini. Já se v tom ale pohrabu trošku mimo mísu, mimo... A jak se tohle vlastně dělá? Jo, interakt takhle. Behold, bonded one, the very boundaries of civilization. Beyond the passage of our highways, by the wild places of the world, where untamed savages make endless war upon each other. Tak jo, you cannot pass into the endless wastes enslaved. Your bonding prevents it. Return. Follow the road. Any road. All roads lead to the city. Tak jo, takže měli bychom následovat cestu. My si tady ale ještě vybereme... Vím, že tady jsou nějaký dobrý základy, protože já udělám ty kotouly, přátelé. Já si myslím, že tady bychom měli nalézt ještě něco, nejenom tady tenhle obligu té desky. Ano, tamhle už to vidím, jak se nám to válí. Je to do začátku dobré. Je to ta matěra a příběh. Příběh, který nám bude vyprávět naší cestu. Ten, který nám bude říkat, co máme dělat. Bandits and cannibals, exiles from lands I've never heard of. Banditi, kanibalové, vyhozený. Sem, kde já mezi nima budu muset bojovat v tomhle světě. A za to, že jsem vykrádala hrobky, jsem takhle dopadla. And this cursed land will finally end me. To whoever reads this note, I leave the last of my water and this message. Stranger, you have my pity. You do not know how cursed you truly are. Takže asi přestávám věřit v Boha, protože tady budou nějaký strašně velký příšery, vážení přátelé. A začíná nám tady odkazem vlastně nějakýho člověka, který byl do téhle pustiny vyhozený už před náma. Bude se jednat o přeživší, kde v tomhle světě je samej kanibal, je pobuda, který vylupoval hrobky asi tak jako já, moje barbarka. Tak, obdrželi jsme tady nějaké levely, ale musíme se dostat z té pouště dál. Jelikož ten trosečník nám tam nejenom ke svému dopisu nechal ještě tabatěru s pár loky vody, kterou máme v tuhle chvíli někde u sebe, doufejme někde u sebe, inventory, ano, máme. Takže dáme si to sem, pojďme dál se podívat, všechny cesty vedou do nějakého města, které by nás mělo poté, dá se říct, trošku už zachránit, takže nebudeme váhat. Sebereme tady pár kamení, aby jsme mohli si craftnout něco. Budeme potřebovat craftnout určitě i nějaké to oblečení. Nebudeme tady brouhat, běhat v té roušce, nevinné roušce, která by nám každou chvíli mohla odfouknout větrem. Tak, šutru máme nazbíráno. Já bych potřeboval ještě někde sehnat nějaký ten keř. Co tady ta ruina mě nic zajímavého nepoví o své historii. Nepoví o nic historii. Pojďme dál, já tady slyším vřískot nějakého hnusného zvířete. Pojďme ho objevit. Doufám, že běžím aspoň dobrou cestou, ale... Jak se otevírala mapa? Ano, vypadá to, že běžím dobrým směrem.
Můj bracelet mě drží na ruce, pokud by mě můj bracelet odpadl. Wow. Ano. Pojďme se podívat do deníku tohoto nešťastníka. Gods curse this sandstorm. Ukousla mu nohu bestie. We were forced to take refuge before the wind scoured the skin from our faces. There is something in the storm. Beasts. We hear the skittering of their paws outside the ruins, and their howls mingled with the screaming winds. The men are scared. I've put them to work crafting rudimentary weapons and torches from the loose stones and rough plants that dot this place. Dobrá, I've yet to meet a beast that liked fire, or the bite of the axe. Takže teď jsme dostali radu od tohohle z toho nešťastníka, který mu to zvíře odkouslo celou nohu od kolena dolů, pane bože. A dostali jsme radu takovou, že bychom se v tomhle světě neměli pohybovat bez nějaké základní, minimálně základní výstroje, jako je sekira, kterou bychom mohli zaseknout do monstra, které nás jednoznačně za cestou za vodu dostane. A teď jsem si všiml támhle dalšího nešťastníka nahoře. Zkusíme se k němu došplhat, zdali náhodou nám ten nešťastník nahoře ještě něco zajímavého neřekne nebo nepředá. Což by se mohlo hodit, v tomhle světě se nám bude hodit sakra jakákoliv pomoc. Obrat tě nemůžu. Tak, my jsme tady ještě možná nechali nějaký větve, ne, jo. A teď nám něco přelítlo nad hlavou. Sup to byl, sup, který se těší, že dostane k večeři nešťastníka. Bohužel o jednu nohu kratšího. Fajn, tak jo. Tady to máme pozbíraný, pojďme si udělat asi teda nějaký ten základ, ale v první řadě, než něco uděláme, pojďme tam šplhat za ním nahoru. Koukneme se na to. Na co? To sám nevím. Oh, přepni si pohled, ať vidíš víc, baby. A opatrně. Já vím, že ještě neumíš tolik šplhat, ale to neznamená, že se mě tady hnedka zabiješ. Baby, tak to zkus jinak. Výborně. A teďka ale opatrně se pohybuj, strašně opatrně. Ty mi hnedka uděláš kotou vzad, no ty seš. Dobrá, jako krásná slečna tady leží, ale... Až jí z toho zbělaly vlasy, ale co dělá tady nahoře? A proč mě toho víc neřekne? Víc tady toho pod ní nezbylo. Takže musíme zase opatrně dolů. Hleda, že bychom se šli podívat ještě tamhle, zdali tam něco nebude se schovávat. Ale nevypadá to. Každým mým případě, pojďme se rozhlédnout do široké krajiny, kam my vlastně půjdeme. My půjdeme teďka támhle nahoru a budeme se dostávat až do zeleného území. Na tyhle pilíře se v online světě si myslím velice dobře mohly stavět základy budovy, které by byly dobře bráněny. Tak jo, ale teďka pojďme se zkusit vrátit s kluzem. Dobré, tak jsme to přežili. Pojďme si teda slíbeně kraftnout to, co budeme potřebovat dál. Což znamená... Najdu do kraftovacího menu, tyjo, už jsem to tak dlouho nehrál, že ani nevím. Takže to je můj inventář, zatím nic zajímavého v něm není. Máme tady už nějaký pointy, já určitě dám do životů, dáme do nosení, zatím ne, protože tohle je náš server, takže budeme tady trošku podvádět. Ať to dostaneme hlavně k těm obludám. Tak a do síly si dáme víc pointíků. Tak, tady máme to kraftovací menu. Pojďme hnedka na začátek. My jsme dostali další level, za to, že jsme tady přežili chvíli. Uděláme nástroje. Uděláme hnedka zbraň. Budeme potřebovat určitě i nějakou truhlu na ukládání věcí. Ale už nemáme tím pádem na výheň a na jídlo, takže budeme muset lovit vajíčka. Takže každý tenhle krok, který tady zvolíme, je poměrně obtížný. Craft tools, fajn. A my bychom si rádi craftli, ale určitě... Jak ono se to dělalo?
Přes ten inventář, že to bylo. Jo. Tak, dáme si tady nějaký základní boty určitě. Rukavice, kalhoty. Máme ještě na to? Jo, my už nemáme na to tím pádem. Torčku si uděláme též. Zbraň, ta by se nám sakra hodila, ale na ní budeme potřebovat nějaký fiber. Takže pojďme najít ještě nějaký keř, aby jsme si udělali to základní oblečení. Tak, vyzbíráme tady plant fiber a z ní si uděláme tkaninu, kterou na sebe poté oblečeme. Jak vidíte, máme oblečené boty, máme rukavice. Ještě teďka nevím, jestli to chtělo nějaký kameny, ale myslím, že to chtělo jenom ty látky, ty šutry. Tak, kde je ještě nějaký keř? Ven ty malý nejdou sbírat bez ty, hele, tamhle vzadu jsem jeden viděl. My jsme se ale pomalu jistě měli už začít přibližovat k zdroji tekutin, což je voda. Máme teda v tabatěre něco ještě na občerstvení, což se dá přežít nějaká chvíle. OK. Pojďme dál kraftit. Vždycky zajímá, jak se tady bude ovládat tohle na gamepadu, protože tím to mám docela zmatený. 18 fiber plantů nemám, nedám. Děláme teda ty tviny. Děláme je ze všeho. Tohle to si krumpáč zatím, no i když jako je lepší mít něco než nic, že? Děláme. Jdeme ještě dál, musíme ještě dál, potřebujeme hodně tvinů, hodně látky, budeme se muset dostat tím pádem trošku dřív, než jsme očekávali k té vodě, kde bude samozřejmě růst víc látky. A ta nám pomůže, takže pojďme. Divný zvuk se nám blíží z dálky, doufám, že nebude začínat nějaká písečná bouře. A kabem se doprava, ale našli jsme tady nějaké ruiny, které by stálo za to prozkoumat určitě. Pojďme se tam rychle podívat, dokud jsme takhle blízko. Ještě jednou radši koukneme na mapu, nevracíme se, ne, ne, ne. Vypadá to, že jdeme jenom trošku bokem. Ale ještě když jsme u toho jukneme tady do inventáře, můžeme si udělat už jednoduchou postel. Nebudeme váhat. S postelí neváhejte vůbec nikdy. Tak, můžeme si udělat kalhoty, takže taky nebudeme váhat. Zbraň potřebujeme ještě klacky a tviny, takže budeme sbírat klacíky a fiber plant budeme sbírat. Ten fiber plant budeme sbírat sakra hodně. Nějaký zajímavý odkaz předků zde nenajdem. Tak, aspoň jsme našli nějakou zajímavou cestu. Zkusíme se podívat tamhle na vrch toho mostu. Ale vypadá to, že se začíná naše organismus přehřívat, nebo ne jako, ale už se začíná poměrně zahřívat, takže naše průzkumy v poušti budou ukončeny, dokud nebudeme mít více oblečení na sebe, nebo aspoň vodu, která by nás trošku schladila. Musíme jít trošku do hloubky, uvidíme, jak nám to přiroste. Přece jenom, když už jsme tady, tak byla taková škoda to tady neprozkoumat. No, tamhle máme hodně velký keř, takže ten si vybrat půjdeme. Zapomněli jsme skoro na ty klacíky. Tamhle ještě nějaký keř, tam se taky stavíme. A tamhle u toho sloupu, já se teďka nejsem jistý, ale tam mám takové tušení, že už jsme se tady asi u něj narodili.
Už jsme došli přímo, ano, došli jsme přímo k tomu našemu hořkému začátku, kde nás ukřižovali a odsoudili jako vyvrhel, jelikož mě přistihli při nějakém vykrádání hrobky, zdali jsem dobře překládal, a teďka už je na čase zmizet. A myslím, že už v tuhle chvíli budeme mít... No tak, kde pak seš, Kraft, jo. Podle mě jednou fuck, ale dokáže strašně nasrat. Já nevím, jak se tam mám dostat. I když pojedu šipkou doprava, ona tam prostě neskočí. Teď jo. Tak, nemám. Takže uděláme s čeho můžeme maximum těchhle z těch tvajnů. Koukneme, ještě nemáme ani dostatek, máme jich jenom 5. Důležitý je, že máme už nějakou tu zbraň. Ačkoliv je to krumpáč, tak je to zbraň. No a je zajímavé, jestli tam teďka znova bude ta obluda. Tak a tuhle sérii, přátelé, si poctivě časově naplánujeme, možná i na ty pracovní dny po 8 hodině uvidíme. A teď budeme mít tím pádem na zbraň. Pojedeme pravidelně. Samozřejmě tady očekávejte, že tuhle hru pojedu i za videem, a to z důvodu, že si tam dáme, jelikož jsem admin serveru, nějaké ty materiály, abych tady nemusel jako trotlík těžit šutry a stavět si základnu v každý session, kterou si založím. Takže tohle se udělá za videem. Základnu spolu stavět nebudeme. Pokud je tu nějaký nadšenec, který by u toho chtěl být, tak se můžeme domluvit, že bude spuštěný při tom stavění Twitch, ale na YouTube se to dávat nebude. Pokud by to byl nějaký větší zájem, můžeme to tam teda dát, ale... Nebude to takový problém. Spíš, aby to nebylo zdržující a unuděný pro vás. No a... Klacku jsme tady teda sebrali teďka sakra moc, sakra hodně. To by mohlo znamenat, že už jenom ty tviny, ano, máme na to a na sekiru máme taky, máme. Takže máme na tohle základní, kladivo dělat nebudeme, bednu tu až někam dorazíme. My bychom rádi se ještě jenom dooblíkli a to bude vlastně pro nás to zásadní. Sekiru a začneme těžit dřevo. Tady tenhle ten první díl, přátelé, si ještě postavíme ty základy. Ale pak už se bude tedy obdarovávat adminských pravidel. Tak jak vidíte, zatím nám to tady moc neharvestruje. Asi si to také budu muset trošku přenastavit ty pravidla harvestování. Aby nám to dávalo trošku víc toho fibru, aby jsme tady netěžili tak... Asi říct skoro nic. Tak, 24, pojďme udělat z toho ty tviny. Tak, zbraň už máme k dispozici, sekiru už máme taky k dispozici, bomba. A jak na tom budeme ještě s tím oblečením? Tak ještě tady nějaký keř musíme obrat. Nevím, jestli nám bude stačit, v každém případě je fajn, že to tady roste a je fajn, že jsme našli na začátku tu vodu, protože jsme tady v té poušti strávili trošku více času, než jsme původně předpokládali. Tak, tohle zatím nebudeme. Ještě ne, 25, máme jich 17, sakra. No, tak to už necháme na potom. A my už vidím, že už se nám to zelená. Naší první základnu předpokládám budeme stavět v zeleném území, ať to máme blízko všich těm rampouchům a tak dál. Sem se můžeme vrátit v každém případě vždy. Ačkoliv jsem zjistil jednu věc, že při sekání ledovou sekerou to dává víc rampouchů v poušti paradoxně, než v zimním období, kde by těch rampouchů mělo být víc. Je to takový trošku zmatený. Hele, tamhle jsou ještě ty sochy, tam se půjdeme projít, tam nám řekne borec nějaký příběh. Takže tam ještě půjdeme juknout.
tady dopijeme tady tu vodu, co máme, protože si tamhle napustíme novou. Jdeme se juknout po nějakých těch fiber plantech. Budeme schánět vajíčka, aby jsme si udělali, přátelé, omelety, aby jsme se měli z čeho najíst. Takže fiber plant, já si myslím, že 25 už ho máme, výborně. Takže pojďme si tam udělat crafting toho základního, a což je nějaký ten course tunic. Tak, ten se nám už dělá, máme ho, a ještě nám něco zbývá, je to nějaká přikrývka na hlavu. Jelikož máme super vlasy, tak to zatím dělat nebudem. Tak, a máme podle mě vše, takže pojďme udělat zase tviny ze zbytku. Se nám tady prostě nestratějí, ty budou potřeba hafo. Tak, nepřátelský hráče v tomhle území hledat nemusíme, jelikož jsme na svém serveru. Takže tady se bojuje pouze jenom s environmentem. Tak, a já tamhle v dále vidím vajíčka. Takže jdeme si tam vykrást to jejich sídlo, že bychom měli už i brát, tyhle ty jsou neškodný, takže zabíjet je nebudeme, ať nám to tady rodí ty vejce dál. Určitě vezmeme tady aloe, protože tím se budeme moci potom hojit, až budeme mít, myslím, trošku větší level. Tak aloe, a červík, a jak pořádnej, ten bude dobrý, vážení, ten bude dobrý. Tak to si vezmeme. No, já si myslím, že už nějaký ty základy bychom v tuhle chvíli měli mít, že bychom měli teda dál. To vajíčko si asi i sníme rovnou. Věřím tomu, že by tady existovat nějaká lepší metoda, jak se dostat do toho inventáře. Tak, use. Takhle. Something key, dali jsme si červíka, dáme si tady ještě ty handful insect, ty jsou taky docela chutný. Doplníme si tady to jídlo. Tak, what? Ne, tady. Tak, a jsme plně dojedený. Takže teďka bychom měli být už i připravený na to tady někoho sejmout. Kdyby nás teďka dělal někdo problém. Já po cestě furt budu něco harvestrovat, když takhle poběžím, tak prostě přes ten keř pořád budu něco vybírat. Tak a tady už máme prvního nešťastníka, který to bohužel schytá. Tak a nastal čas, aby jsme ho kuchli. Tenhle ten, když se bude kuchat tímhle, tak myslím, že možná už dostaneme i nějakou síru. A výborný je to, že máme kůži. Takže my si v tuhle chvíli můžeme udělat i spacák, který nám myslím vydrží trošku déle a lépe. Tak, další vajíčka jsou hír. A tamhle je ten boreček, který nám řekne něco. On je tady hnedka takhle, takže to je nádhera. Hi, motherfucker! Fighter. Já se s tím bojovat nechci, kámo. Veterans tend to smell just a little more like despair. I'm Arcos. Once a sailor, now a wanderer. You didn't think you were the only one, did you? You should go up north. There's whole cities of exiles up there. Fine. Tak nás naučil teďka emotikon a clap slap. Clap small, takže malý potlesk. Ironický potlesk tedy. But now seems like fresh-faced fools are showing up every week. Not all of them are as friendly as I am, mind you. Watch your step. There are a lot of desperate people out there. Mm-hmm. Bracelets? You can't remove them. I saw one fool cut his arm clean off trying to get rid of it. He bled to death right there in the sand. Nasty business. Leave it on. You'll start to hear the voices soon enough, and then you'll start seeing the ghosts. I don't think the voices are for us. Not for us here and now. I think they were talking to somebody else. Back then. Wherever it was. Mm-hmm. Whenever it was. Tak jo, takže zapojit jsme vzruchy nechcem. Some call it the curse wall, or the ghost fence, or just the boundary. Doesn't really matter what it's called, does it? I walked all the way around it once. Had to be careful not to cross it, of course. Once in the north, I saw a few people on the other side, wearing bracelets just like ours, with gems of amber. It makes you wonder.
Takže tam budou asi ještě nějaký jiný bracelet, to tak vypadá. Asi nějaký jiný kmen, co jsem tak pochopil. Myrians, giant kings, Kari, Volusian serpent men. Do those names mean anything to you? Never mind. It's my experience that men who have their minds in the past get eaten by crocodiles in the present. Mm-hmm. The beginning there were only a few of us. But now it seems like fresh-faced fools are showing up every week. Teďka už si podle mě už se teďka opakoval. Zkusíme to ještě jednou. Bracelets. Zkusíme ho uklikat. Si toho fakt má tolik co říct. Ne. Opakuje se, takže... Pojďme dál, necháme ho tady kecat. Tady můžeme vidět obrovský sochy. Ten nám určitě říkal nějaký ten příběh. K čemu tady byli dobrý. Ale jelikož mi ho neumíme poslouchat, tak jak bychom chtěli, jdeme si tu svojí. Tak se na ně podíváme a budeme si domýšlet. Já si myslím, že tady bránili tenhle tok. Jediný tok, kterému se chodili asi hodně pojít zvířátka. Tak, my si tady nezapomeneme doplnit tu vodu. Zásoby nabereme, protože cesta bude dlouhá v tuhle chvíli. Uděláme si tady někde nějaký ten spacák, ale přemýšlím teďka, kde to bude. A ještě si pamatuju, že tady byly nějaký duchové, který by nám mohli říct taky nějaká svá kouzla, takže pojďme to zkusit ještě prověřit tímto směrem. Tamhle v dálce se tyčí nějaká strašně velká rovná skála. Neumím představit. A tamhle už jsou hyeny, takže to jsou pěkný mrchy, tam se radši vyhneme v těchto našich začátkách a zvedneme si vitalitu teďka. Ryby šplhejka, šplhej. Tak. Ty víš, co já chci. Jo. Takže tady žádný tábor v tomhle hořejšku nebyl. A tamhle? Tam taky ne. Taky ne, takže teď asi si dobře pamatuju, jo, musím jít na druhou stranu, ale to je škoda. Já si myslím, že se tam ještě někdy vrátíme. My se budeme chtět, no vlastně není to škoda, protože my se stejně budeme muset dopracovat, myslím, někam sem. A až dneska, přátelé, doběhneme až přímo sem. Tady si uděláme obrovskou základnu, odkud budeme vyrážet. Ačkoliv tak přemýšlím, že možná ta základna by byla vhodná obrovská tady, takže... Jo, uvidíme. Tady si myslím, že by mohla být opravdu dobrá základna. No, v každém případě stavět základnu spolu dneska nebudeme. Dneska se tam jenom dopracujeme v tomhle dílu. Doufám, že se nám tak poštěstí. A jo, ještě se pojďme, no, takže když to teďka vezmu nahoru. Já bych to tady snad mohl nějak prokličkovat, pak to vezmu doleva, nahoru, dobře. Jdeme. Vem se snažit to tady přežít. Určitě si někde postavíme ten spacák, kdyby nás něco zabilo, tak ať... nás to respavne blíž. Takže doporučuju všem hráčům. Oh, motherfucker, tak to jsem nechtěl. Zatím se drž, baby. No ještě hyena do toho. A... Tak, hyena mě pomůže, to vypadá. Výborně. A já teďka půjdu do té hyeny, protože s ní bych si myslím měl větší problém. Je to doma. A co je doma, to se počítá. Takže můžeme teďka krásně vybrat. To jsem měl dělat sekirou, sakra. Lutnu tě. Vezmu si všechno, kde nic nemám a u tebe taky, kámo, díky. A kde je ta vaše poslední mrtvá nešťastný, to je asi chlap nešťastník. What? Ne. Tak. Take all. Tady je kousek něčeho. A to už jsem asi vybral.
Zásadní je, že tady budou mít v truhle nějaký mnohem lepší poklad. A jistě nějaká miska. Tam to všechno ne. A jo. Tak, pojďme se trošku sorientovat. Ježišmarja. Doprava. Tady. Životy se nám, koukám, s přehledem doplnili a my si ale ještě jdeme doplnit ty skill pointy, který jsme si nazbírali. Takže určitě si dáme do vitality teďka poměrně dost. Dáme si tady i do staminy něco a to je všechno. Pak tady rozdělíme, jaký možnosti nový, co máme. Máme 6 dostupných bodů. Takže my určitě budeme potřebovat ohniště, aby jsme se najedli, střílet z luku, zatím to nebude tak důležitý. Bude se nám hodit toto, nějaký ten štít zatím také nebude důležitý. Jo, no, takže asi tady budeme stejně muset dát do toho stavení. Hele, my můžeme rovnou to velký ohniště. Kost 2, available 2. Cost 1, available 2. S kým tady, takže tady aby jsme mohli vytěžit z těch zvířat víc, zvolíme radši ten nůž, takticky, z taktického pohledu. Tak, já věřím, že tudy má jdu správným směrem. Teď se opatrně rozhlédneme, co nás tam dole bude čekat. A my budeme muset jít tímto směrem doprava, takže my bychom vlastně, ukaž to, mohli tady jenom přelíst, jo? My to tady jenom přelezem. Když se nám to povede, sbíráme tady ještě nějaký ten fiber. Ale z baby. Koukneme se dneska do světa krajů. Tak, to je správně. Teď to musíme přebrodit a tamhle tudy nahoru. Že já to asi vezmu skokem. Tak, pití ještě máme. Jídlo to ještě nepotřebujeme se najíst, protože jsme docela fresh. A přetížený taky nejsme, jelikož nebereme hlouposti z začátku. Já běžím se trošku jinam. Sakra, ono se to nějak... Musíme nahoru. Cože? Musíme tamhle. Tak teďka to je nějaký zmatený ta mapa, dosti zmatené. Musíme jít podle mých orientačních smyslů. Tady taky nebudou asi nejlepší. No, ale začíná nám být noc, takže my tady uděláme jednu věc a to je, jestli tady někde koně položíme ten spacák. Tak, máme ho tady, dáme si tam bump point, takže ten bychom měli. A v tuhle chvíli... Jo, tak to byl pěkný pohled s tím měsícem. A je docela rychlej. Běží tady nějak rychlejc čas. Tak, to bychom měli a teďka, ježišmarja. Doufám, že ta mapa teďka bude fungovat tak, jak by měla. Já bych fakt měl běžet tamhle. Protože se to neotočilo. Nic. Jdem. Budeme odvážný a jdem. Tak se tady schováme do vody. No já si myslím, že tamhle ta ulička by nás měla dovést právě... Cože, my se fakt vracíme. To ne, to ne, to je špatně, takže tamhle tu je, jo. No jo.
Je fakt, že jo? Jo. Doufám, že na nic nějakou hnusného nenarazíme. Poběžíme tady podél skály. Tamhle už nějaký oheň. My bychom teďka měli zahnout nahoru a jít doprava nahoru. What? Pojďme, nebojme se toho. A je. Je tady nějaký chrochtátko, to vypadá. Možná jednorožec, což by bylo nemilé teďka naštvat nějakýho angry na sorožce. Ty, já jsem to zase prošel, sakra, jak bych měl jít nahoru. Aha. Takže teďka tudy. Nebudu tam ty ubožáky zabíjet, protože mě nic nedají. A já vůbec nevím, jestli teďka lezu nebo nelezu. Cože? Dobře, tak ono když vytáhnete svíci, tak můžete takhle vylejzat ostrý úhly, jo. Vypadá dobře. Dobrá. Je mi jasný, že moje stamina tamhle to nevydrží. Takže kudy my se tam dneska dostaneme? Tady by to stačilo už jenom nahoru, ale to by to možná šlo. A začíná se nám už rozjasňovat, takže to je ta pozitivní zpráva toho té dnešní výpravy, kde budeme stavět naší základnu. Tamhle to je nějaký sakra velký jele. Vůbec si nejsem jistý, jestli jsem schopnej tamhle tudy vylíst. A já si myslím, že když půjdu tady, tak tamhle pak bude taková jakoby průrva, přes kterou já se dostanu dál. Tak přesně ona. To je přesně to, o čem jsem mluvil. A teďka. Jdeme tady skolit antilopu. Budeme potřebovat kůži. Nemáš kam zdrhnout. Rozsekám to tady s tebou všechno úplně. Kde seš? Mě fakt zdrhla. Dobrá. Hele, a tady se vezmeme ještě nějaký drou, že může se nám po cestě stát, že ho budeme potřebovat. Nevím na co, ale může se stát cokoliv. Tak a teďka by bylo super, kdyby jsme někde ještě tu naší antilopu, hele, tamhle je hyena. Tohle si to dáme na jednu ránu, předpokládám. Jo. A ať jsem dělal ten dagger, ne? Já ho musím asi craftnout, no vidíš to. Takže kde by mohl být ten dagger? Tady je. Já to potřebuji zase ten twin, ale mám nazbíráno, takže by to neměl být žádný problém. Tak, twin is here. 35, udělej fakt hafo. A je tady. Au. Chcípni! Máš to. Tak, skin máme. Myslím skin jakože kůži.
proč se nechceš tady, baby, pustit do toho zajíce? Aha, dobrý, tak fajn, tak ty chceš. A tamhle je ta gazela, takže to si ještě dáme. Já jsem netrefil. No tak. Jsi rychlá, ty mrchu. Cena. A to s sebou, pam padam. Ale já asi taky pobrám. Dobrý, že jo, tu máme dost. Takže si s ní poradíme určitě. Tak, ober tu hyenu o kůži. Se nám bude hodit. A ober tady i tuhle mrchu. Get the head, yeah! Ty vole, zase další mrcha. Jenže já už s váma problém nemám, víš? To spíš vy se mnou máte problém, baby. Tak, máme... Máme další. Já jsem... Aha. Takže koukám, že je nasírám pěkně z dálky. Co do mě naráží, ne? Ne? Tak, vybráno. Kam zmizela? Že ona může proběhnout texturama a já ne. Yeah. Ne. Ne. Kam odlítla? Ty vole, kam jdeš? No nic, tak tam zůstaň, já už tě nechci. Tak a my musíme teďka zorientovat, takže musíme jít tou průdvou nějakou. Kde ta průrva ale bude a byla, tak to už nevím. Myslím, že někde tady u ropádu, ne? Počkat, tady tudy. Tak, myslím, že tudy. Dá nám stamina. Tak co, kudy? Výtečně. A tamhle to bude chytit ještě taky asi nahoru, že? Jo. Wolfíčku, čau, kámo. Jsem rád, že ses přišel mrknout. Musíš to vylíst, jo, my nemáme staminu, tak budeme muset chvíli počkat, teda no. Tak to rozdejchej. Zkusí došplhat teda.
věřím tomu, že to Babin celý jde. Daj! Nedala nám stamina, málem jsme se zabili, musíme si někde trošku ušetřit cestu a budeme si asi zvyšovat staminu v tuhle chvíli. Stamina je horší, že se nám nedoplňuje při tom lezení, takže doufejme, že dolezeme tady nahoru. Tam si na chvíli oddechnu. Ale ono to nevypadá moc nadějně. Pojď, ještě kousek. Nevypadá moc dobře. Kudy bychom to vzali? Támhle tudy. Zkusíme to teda nějakou kratší cestou došplhnout. A tady by nám to snad mohlo dát. Já to vidím tady nadějně. Tady už se nám to zuhejbává. Pojď. Jo, kousek. Ty vole. Ne! Chyce. To je chujovka. No jasně, ještě to úplně odskákej, tak kudy, tak to zkusíme tudy teda. To je takový horolezecký simulátor, ten Conan, co? Tak nic, tak to budeme muset jít trošku jinou cestou teda. Nebudeme tady pokoušet naše štěstí horolezecký a vezmeme to hold úplně jinou cestou, projdeme se po tomhle světě. Společně si dáme výpravu, vážení diváci. Jinak zdravím, čau. Jsem rád, že tady někdo je. Dáme si tady výpravu do zelené oblasti. Možná i dál. Tam byly nějací labkové. Jeskyně. What? Tak ty jdeš do mě, jo? Tak pojď. Ty Zorane, vole. A máš to, kámo. Jdem se uknout do týden z té jeskyně, co tady zajímavého najdem a tím máme zobrazenou. Tady jsou, jo, pavučiny, ty se budou hodit na něco, takže jich pobereme, co budeme moc. No, jestli z nich už bude něco moc být kraftováno, tak to taky uděláme. Teď máme zásobu zásadních látek. Já si myslím, že se to pak bude dělat nějaký lepší oblečení. Takhle, ale zase nejsme až nějak moc přetížený, to by stačilo, jdeme juknout, jak to je s atributama. Tak, my nebudeme váhat a dáme tady něco do staminy. Do vitality. A určitě přidáme si trošku, co zbylo do té síly. Tak, jak to vypadá tady? Tady to je právě ono, podle mě. Papyrus, ne, to není ono, jsou papíry. Dáme si určitě střílení, schodiště, kde budeme do budoucna stavět. Uděláme i tu střechu, kde budeme potřebovat kvůli stavbám. Jo, a nekoukli jsme se na to kraftění, takže ještě pojďme mrknout v rychlosti na to, co bychom mohli vycraftnout. A to, co nebudeme potřebovat, tak určitě nebudeme potřebovat těchto hyen, budeme mít strašně moc, takže to dropneme. Tohle to taky nebudeme potřebovat, zkažený maso určitě už taky nevoní. Využijeme tady, že se dojíme. Že se podojíme. Dobré, to by bylo. Tuhle chvíli, tak jsme tam, super. V tuhle chvíli si uděláme určitě i lepší spacák, máme kůži, ať není zbytečná. Zbraně, ty zatím máme, určitě uděláme fireplanty všechny. Druhu ještě nejsme v místě bydliště, takže zatím ne, zatím to máme teda vše, co jsme potřebovali, pojďme dál.
koukneme se. Já si myslím, že tady je zrovna jako nepříjemnost, která se jmenuje pavouk a má v sobě nějaký jed, který mě docela rychle otráví, když nejsme okupy, což je tanečník, šaman, který vás dokáže vyléčit z toho. Já tady poberu takhle na začátku to, co budu moc. Já si myslím, že se pak hodí i na Luka šípy, nebo na kuš, nebo něco takového. Ačkoliv kuš v tomhle světě nedoporučuju zase jako ve všech hrách pomalý dobíjení. Tak, zatím jsme žádného pavouka neobjevili, zatím to vypadá, že máme čistý průchod. Takže ještě se zaplníme svůj inventář, jak to jenom půjde. Máme přes 100 pavučin, to si myslím, že je docela dobrá zásoba na začátek. Já vím, že poprvé jsem ji těžil v písečných dunách u pavouků, kde se poprvé setkáte a zároveň i s trochou železa. Co tam můžete nalézt? Ale je to opravdu divný, že tady nemáme zatím nějaký moc jako nepřátelé. Takže ono to je možná tím easy, co jsme zvolili. Take me easy. Zajímavý, že já fakt nikde nic neslyším ani nevidím zatím. Takže asi radši nebudeme pokoušet štěstí a pojďme vypadnout, dokud nejsme přeložený. Pojď, ještě třeba něco najdeš po cestě. Máš to jinak hafo. Kam sem? Došla stamina. Tak paučiny first personu vypadají opravdu fresh, takovýhle jsem ještě v žádný hře zatím neviděl. To jedeme teda ne na super kvalitu. Tak jo, takže tohle to bychom prověřený měli. Pojďme dál. A tady je ta cesta po svých, paráda. Vezmeme si ještě nějaký fiber, si myslím, že ho budeme teďka potřebovat zrovna tu louč, která se nám rozbila. A už je opravená. Dopijeme a jakož budeme teďka mít dlouhou výpravu, tak si tady i doplníme tekutiny. Ale. To je nepříjemnost, ta nás tady čeká, budeme muset zdrhat. Na tyhle jste ještě nejsem tak jako fakt naskillovaný, takže poběž baby. Poběž, tady muset zdrhnout. Mi dávaj teda dobrou čočku. Tak, šípy ze mě za chvíli odpadají, to bude v pohodě, ale nevím, jak to bude s nima. Asi je to omrzí. V každém případě oni mě dobře skriplili. Let's baby. Já se obávám, že jim takhle nezdrhnu. A je to tady vážení, tak to jsem doufal, že se nestane. Moje mrtvola. Teďka uvidíme, jak je nastavený server, jestli bude ležet tam, kde leží. Už bych si ji šel vyzvednout. A nebo ona za nějakou dobu totiž zmizí, takže... Tak, kde pak nás to? Jo, jsme tady, kde jsme zrovna být nechtěli a mrtvolu máme hír. Tak jo. Tak teďka otázka, já si myslím, že vyplatí se tam jít, vyplatí. Jdeme. Výprava pro záchranu mého mrtvého těla začíná. Ale já si myslím, že možná nebude potřeba, protože když na to tak koukám, tak my všechno máme u sebe. My fakt všechno máme u sebe. Tak it's great. Tak dáme si tady jenom upravit pár věcí na sebe. To se upravuje pěkně dlouho, teda jak nemáme skilly. Takže ona, naše mrtvola tam, přátelé, leží a server je nastavený ku podivu tak, že se tam nebude muset vracet, což je příjemný. Mrtvolu tam necháme a jdeme teda dál, protože jsme poměrně si dobře... Aha,
Nedobře. Takhle to dobře. A už si tu cestu pamatuju, protože tady jsme vlastně měli bejsku, takže už jsem si trošku uvědomil, kde jsem a kde se nacházím. Támhle v rohu máme další jeskyni. Ta je ale se sírou a ta bude sakra potřeba kvůli Brinkstonu. Tady hodně lidí volí výstavbu základny, protože můžete tamhle chránit z jedné strany tou skálou, což je taky docela poměrně dobrý. My jsme zvolili teda, já vám hnedka ukážu, kde jsme zvolili ze Shotem svoji a základnu první, když jsme se tuhle hru učili. Tady je taky dobrý stavět v tomhle tom výklenku základnu, která je, dá se říct, krytá ze všech stran a má vstup jenom z jedný. Když jste uděláte vstup, tak to je paráda. Hele, za tyhle pštrosy, nevím jak to je. Ou, oh, ale to jsou tady nějaký hodně skillovaný, ty kopou jak dělo. A říkal se, že za ně bývá nejvíc XPček. Další přišel. Je teda fakt, že oni vás docela bugnou, protože oni jak kopou, tak vy se nemůžete moc hejbat. Slepičák hnusnej. Textury, jak vidíte, i na ty střední detaily v téhle hře jsou úplně bomba. Jak můžete vidět na first person, jako ty obludy tady mají úplně luxusně zpracovaný. A to jsou ty nejmenší obludy, vážení diváci, z téhle hry. Tak, postav se. Tak, my jsme stavili základnu, jinak tam to bylo dost dobrý místo před chvilinkou, jak jsem ukazoval, v té skále, my jsme využívali tuto skálu, kterou jsme se opírali. Což není moc dobrý, páč, tam to bylo opravdu lépe kryté. Já přemýšlím, železo brát nebudem, by jsme byli přetížený, ale teďka musíme hodně rychle utíkat. Je v téhle poušti, jednak jsou tady poměrně hnusní nepřátelé. Ale zásada dvě, tamhle vidíte pavouka, kam jsme chodili lovit ty pavučiny, ještě když jsme neměli, neuměli. A já to tady zvolím, že to asi vyšplhám. Lepší než riskovat proti tomu pavoukovi. Luk a šípy, věčný téma, když hrajete s gamepadem, je to tak, stále se nehraje dobře, určitě by bylo nějaký aspoň polo-automatic aim zaměření. Ať to aspoň přiblíží na 2 metry a vy si to pak dokráglujete, ale přes celou obrazovku to není moc fajn zaměřovat gamepadem. Ale, tak tam se mi mec nechce. Jenom mě ještě neví. Oh shit. Nezbývá mi nic jiného než... kde mám zbraň? No jo, jenže ty jestli mě otrávíš, kámo, tak já tady zebnu. Teď už jenom jej ten z vrchu a to je hodně špatný. To je hodně špatný. Jak vidíte, vážení diváci, útočit ze začátku na pavouky nemá cenu. Zároveň, když se chcete dostat na nějaký místo. Já jsem teďka si vzpomněl, jak to bude s tím spacákem. Že my už jsme ho jednou použili a já jsem ten druhej nepoložil. That is big mistake, sorry, jelikož jsem nepoužil ten druhý spacák, který jsem měl právě pro tyhle účely připravený. Tak se stalo to, že jsme se respawnovali opět na začátku. Nevadí. Asi tady opravím ty základní věci. Zároveň... Kde pak je ten lepší spacák? My jsme ho asi ani nekraftli, to vypadá. Lepší spacák je tady. Fajn, tak jdem. Já si myslím, že dáme tu, ale nám za chvíli se rozbije ten, ale dáme ho. Jak vidíte, nenechá se nasát, když jste u něj takhle blízko a texturově vypadá úplně luxusně. Ale, už mě jednu švihnul, tak na. Kopni ho, pustí krev. Výborně.
Ale jak jsme si řekli, my už teďka těžit nemusíme. Takže my tady pojďme jenom přeběhnout. Stavíme se ještě tamhle na konci bridge, tam se naučíme, myslím, nějaký tanec od šamana. Vezmeme si tady vajíčka k jídlu. A teďka už fakt jenom běžíme přímou čarou do toho zeleného území. Tou nejjednodušší přímou čarou. Jsou pazvuky, když se napije, jako kdyby tak nerád, že to tak bolí. Jen chlstej, hajzle. Přátelé, klidně můžete chatovat, chat tady mám otevřený, takže jsem ready, kdybyste se chtěli na něco zeptat, pokecat, pobavit. Není problém. Ty vole, ono stral jsem rovnou dva na jedno, jo. A ještě jsem mi vysypala zbraň. Utíkej, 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 baby. Do vody za tebou nemůžou, naštěstí. My si tady tu zbraň snad už jí máme opravenou, že bysme jim to šli vrátit. Labouchej, baby, takhle by to nešlo. Tak, rychle, zase trošku se doplň. Za tebou do vody nemůže, zkusíme ho tady švihnout. Pěkně řeš pod vodou. Se topíš. Máš to za sebou, hej. Já nevím, kolik toho ještě unesu teda. Ale dostáváme pěknou čočku a rozpadá se nám z toho oblečení, který máme na sobě, takže musíme se zase opravit. No ono to je oblečení jenom z trávy, takže se není čemu divit, to jsme to radši měli zkouřit, sakra. Jak repair? Nemáme fiber plant, tak nic, tak budeš běhat takhle jenom v podprtě. A máš to, ale za to. No ale my teďka určitě si musíme už někde tady postavit spacák. Kdyby se nám stala stejná nepříjemnost jako před chvílí. A uděláme si ho tam u Indiánů. Pod mostem u Indiánů. Dík, vezmu si vaše mladý. Budou se mi hodit k snídani. Jak jsem koukal, že jsem na to vyskočil a dnes s trochou staminy, ale vypadá to, že to přežiju. V každém případě staminu si necháme dočerpat. Začíná zase noc, což je velice nepříjemný, sakra. Kudy to běžíme? Tudy. Když bychom to vzali stejnou cestou jako předtím, ne, vezmeme to tou naší klasickou cestou. Tam, že mi nějak zbělali v tom úplňku vlasy. Úplňku? To je ještě ráno. Hele, vem si nějaký fiber, baby. Kdyby se ti zase cestou něco rozsypalo. Ale teď už tam opravdu doběhneme. Takže teďka musíme přiběhnout k tomu jezírku. U toho jezírka se dá doleva vyběhnout tam skálu. Hele, vejce. Vajíčka, vajíčka. Máme. Tak, utíkej. Tak podle mě už se tam budeme každou chvíli blížit. Já
si myslím, že už tady bych to mohl líst nahoru. Mohl. Tak co lezeš? Leze, je to dobrý. Leze po železe, prej. Tak, výtečně, výtečně. A teďka my se musíme vypracovat touhle s tou cestou. Tady jsme vlastně zhynuli někde. Tady, ty si dobře pamatuju, tak jsme zhynuli, nebo to bylo už tady. V každém případě musíme se dneska dostat do zeleného území. Hele, ale já tady položím určitě takhle, ačkoliv nevím úplně přesně, kde jsou. Tady nejde položit spacák. Tady jo. Takže klidně ho dáme sem. Máme ho uloženo a pojďme tudy. Kurňa, co mě štve? Jo, tamhle to, to je ten kopec, výborně. Na konci toho kopce je strom, to je přesně ono. Tam chceme jet, běžet, utíkat. Co nám stamina vydrží. A vyhnout se hlavně pavouku, takže poběžíme teďka pravou stranou. Já ani nevím, proč jsem běžel levou stranou. Super je to, že nám teďka nebude, neměl by nám hrozit úpal. Takže to je to pozitivní na tom. No, přátelé, doběhneme do zeleného území a tenhle první díl téhle série bude tak končit. U druhé série už se můžete těšit na to, že tam budou připraveny nějaké potřeby na zastavění a možná už postavení takový základní nebo minimálně základní kámen našeho základního hradu. A během dnešního dne možná v rámci hraní, když všechno bude fungovat, jak by mělo, si možná dáme ještě nějaký streamek, ale to uvidíme. Tak, teďka tudy má běžet. Nenasrat tady hlavně nějakýho angry nosorožce, který tady může být. Tak, to si myslím, že je fajn, potom vlastně budeme přebíhat. Tady je ta ruka, kam se chodí sebevrazy a my poběžíme kolem ní, kolem vody, tady to proběhneme, přeběhneme a až nahoru. Dobrý, takže máme a tím máme jako dobrou cestu. Teďka by nám hlavně držela stamina, nedostali jsme úpal, který tamhle koukám docela už hrozí. Takže to sluníčko, jak můžete vidět. No a já předpovídám určitě to, že oni kluci čekají, až se dostanu na toho zeleného území. Postavím tam nějaký základy a by měli už lepší zbraně a napojí se, takže já očekám, že nás tady určitě bude jít s časem. Tak, já teďka přemýšlím, jestli bude vhodný se dostávat k té ruce, ne, ne, ne. Mapu si budeme procházet až ve chvíli, kdy vlastně budeme naskillovaný a nebudeme se bát těchto malých příšer, který nám tady hrozejí v tomhle základním světě. Tak, opravuje se, dobrý. Tak, pojďme dál. Já už teďka si myslím, že louč nebude v tomto případě potřeba, vezmeme si teda kudlu do ruky a sekiru. Tamhle nosorožec, takže to určitě nenasírat. A my vlastně kolem té ruky stejně budeme muset běžet, takže my se na ní můžeme podívat a udělat si záznam. Je to místo sebevrahů, když už ty manželky, jelikož v tom světě převládaly bitvy, loupeže a tak dále, takže každý manžel svou manželku řádně ochraňoval. A pokud se stalo to, že ten manžel zhynul při té obraně té ženy, tak ta žena zvolila raději tu cestu k bohům, handmade maker. Takže tady můžete vlastně vidět, jak to probíhalo. Jak to ta slečna tady udělala. Asi pamatuju, že minule jsem omylem odsaď spadl a dokázal jsem přežít. A tam dole můžete vidět obrovský spektrum kostí lidských v té vodě. Takže takhle vypadá poslední cesta napříč životem, pokud vám zemře manžel. Tak, my si tady vezmeme ještě ten deník teda. Dík. Oh. Tamhle se nám určitě nebude chtět, protože tam jsou taky poměrně velký levely.
tam se možná minule chtěli proběhnout, ale my to vezmeme touhle cestou, trošku dál od toho jednorožce. A si myslím, že jen tak bychom ho ještě naštat neměli, protože jsme nízký levely. Nízký level. Ano, srady. Takže zdrhej, kámo. Zdrhej. Zdrhej rychlejc. Au. Zdrhej rychlejc. Dobrý. Jo. Podařilo se nám zdrhnout, takže to je dobrý. A my musíme se dostat teďka tamhle přes řeku. A tudy má, protože pak budeme někde tady, myslím, prolejzat. Jo. A tamhle už poběžíme z druhé strany té řeky. Kokodýla toho zatím lovit, přátelé, nebudem. Toho budeme potřebovat až déle na kůži. Ale nasrat ho můžem, koukámo. Jo. Když nemáme staminu. Tyho, on umí vylíst takhle, jo. A tamhle je zase nějaký tribalový kmen, jsem viděl, takže půjdeme tudyma. Tak, ten už to vzdal. Tak zatím se nám na té cestě daří. Já si přemýšlím, jestli by nebylo vhodné tady někde položit spacák, což by určitě bylo. Že, vážení diváci, dáme ho tam. Dáme ho tam tady v téhle jeskyni, protože tady jsem chtěl ukázat zase další pozice, kde se dá dobře stavět. Jednak tady je troška železa i uhlí vedle sebe. Zároveň tamhle je uhlí a železo a je tady voda. Takže v téhle poušti je tady, a hlavně stín, je tady dobrý úkryt. Takže já nebudu váhat, rovnou si tady dám další spawn point a jednou do budoucna tady třeba uděláme nějaký sídlo přestupní na tomhle serveru. Záleží, jak dlouho tenhle server vydrží, jestli to nebude měněno spousta aktualizací. Takže to zjistíme. Tak, spawn point máme a pojďme dál. Pojďme dál, teďka to chce tady nahoru, tam už budeme potkávat sírojí a monstra, což jsou takový kamenný zrůdy, který když zabijete, tak mají v sobě síru, která se hodí, ale ono lepší těžba síry je teda přes tu jeskyni. Tak tamhle už můžete vidět, to je přesně on. Tamhle ta mrchaj, tamhle ta. My... Kde to chodí, to je ta gazela. Gazela. A my teďka půjdeme tamhle tím směrem. Kam to dobře? Je to prostě k tomu mostu? Není to k mostu, je to podél mostu. My půjdeme tímhle směrem. Máme si tady široký obzor, bychom viděli. Gazely, ty jsou v pohodě. Teďka, přátelé, to jsem teda naštval kvůli dálku, ale ono to není tak nebezpečný. Ty vole, ale rovnou 3 na 1. Tak uvidíme. Je to nebezpečný, zdrej, baby. Zdrej. Zdrej. Joj! Ona se nechytla, nevadí. Taktika, že se praštím do hlavy, neměla bejt. Taktika měla bejt, že jsme měli sklouznout pod stěně. Každým případě vyplatil se nám tam ten spacák. Takže pojďme. Naštěstí, tak jsem opravdu nečekal, že by se něco takového mohlo stát. No, bohužel, budíš ti zem lehká, můj klone. No a teďka teda musíme zvolit, tady ještě potkáme jednou takový obrovský monstra. Hele, já se nechám doplnit staminu, že pak asi budu utíkat, nic tam se na mě se běhnou. Předpokládám, jsou nějaký hodně nasraný strážci a s ním vlastně musím vyříkat. Jsou tam, no. S tímhle mečem, kamenem, si na ně ještě jen tak netroufnu teda. Tak já přemýšlím, kudy. Kudy tam půjdem. My se musíme dostat vlastně, dá se říct, pod toku téhle řeky, takže... tam mezi nimi asi jenom odvážně proběhnem. Hele, jednoho jsme nasrali, aby jsme mohli dát. Chceme XPky, pojď. Křípej už. Tak. To se nám povedlo. Zkus ho trošku obrat, baby.
Springstone jeden. Tak to byla cena útěchy teda za to. Teďka máme málo životů. Takže fakt nesmíme nikoho nasrat. A že tam bude ještě kmen a budou tady jedny obrovský obři, tamhle na pasece na louce, to si pamatuju. Ty mají víc Springstoneů, ale jako jen tak i na 30. levelu na ně netroufnout, nedoporučuju. Týhle hry si myslím, že jsme se mohli potkávat i v týdnu přes večer, nějaký hodinky na Twitchi hlavně. Takže dá se říct, že dalo by se tohle hra v mém případě naplánovat. Nějaká hodinka po 8. hodině do 9, od 8 do 9. Ale. Tenhle je nějaký trošku víc, jo, koukám, naskillovaný, trošku nějaký větší týr. Máš to za sebou, pamparamp. Lokudli to pořádně, hať, vykodli to, výborně. Auč. Tak tady jsou přesně přátelé ty obři, takže nesmíme teďka nikoho naštvat. Zatím ho tady nikde nevidím, nikde. Jo. Ne, tam to v dálce je opravdu skála. Tak a tady to jsou ty strážci vlastně toho pramene, té vody. Vypadá to i jako bohové, to božstvo, které jsme si zrovna my zvolili, což je božstvo vlastně té zimy, toho zimního území. Kam se v tuhle chvíli budeme dostávat, a jak můžete vidět, mají podobu mimozemšťanů. Což by odpovídalo tomu, že před náma tady asi na té planetě něco takového kdysi bylo. Tak ještě kousek tamhle to už vlíst půjde, doufám, že tady se nepodaří nikoho naštvat. Že už jsme opravdu blízko tam, kam chceme jít. Tam, kam kde chceme stavět sídlo a ono nám to i vychází, že tady to bude hodinka a půl úvodního streamu. Jsme tu. Tak, teď myslím, že budeme mít další duchy, který nám tady řekne, že nesundávej si bracelet, neznamená to, že se dostáváš do jiného území. Protože ho tady nevidíme. A my možná asi v té druhé jeskyni, ne? Nebo tady. Ale stamina mi dochází teda dost přísně, přátelé, takže já budu muset asi trošku přidat do té staminy. To je tady tudy. Pojďme se tudy, a tady jsme snad ještě nešli. Ale to je jenom nějaký tunel. Ne, my budeme muset tou jedinou cestou. Bounce pity, ale ona tady ještě nějaká cesta přece jenom je, tak ji zkusíme prozkoumat zde. Nebo to bude jenom tajná jeskyně nějaká. Rád to, že to bude opravdu jenom tajná jeskyně. Tak jdeme tou naší klasickou cestou. Toho zeleného území travnatého a vládce zimy, boha zimy. Ta stamina mě sakra ubíká strašně rychle. Nemám ani žádnou nemoc, no jsem jenom teda trošku přeložená. Nej, na. Tak nějak, tak klad. Můžeme se podívat spolu, přátelé, klidně i na tu. Tady je spadlá socha toho mimozemšťana, nebo když to tak řeknu. Předchůdce toho bohatora. Můžeme se udělat obrázek o tom, jak ty bohové asi vypadaly v tomhle světě kdysi. Já se tam na ně nějak šikovně vyšplhám. A i z téhle vikingské mytologie je vidět, že to není normální člověk. Že to nebude normální člověk. Tak jo, ale teďka zpátky, jdeme do toho území, já chci tady mít tu, ano, už ji tady mám. Tak bum bum bum, jak mě tady chcípnu, ale ono to není kvůli sundáním braceletů, ono to je chcípnutí kvůli zimě. Takže na to si musíme dát velký pozor, přátelé, začne nám tady se teďka měnit ta teplota, jak víte, ze sluníčka na mraz. A to je takový upozornění, že se dostáváte do zimy, božstva zimy. Které se nemusí moc vyplatit. A my v tomto území budeme rozkládat naše sídlo.
Naše první pevnost bude tady uprostřed mapy, dá se říct uprostřed mapy. Počkejte, já vám to ještě ukážu. Zoom in, zoom out. Tak tohle je nejlépe oddálená mapa. Jak vidíte tady, tahle mapa bude samozřejmě se otevírat a pokračovat, jelikož to je early access, tak to je jenom takhle málo. My jsme vlastně začínali až tady úplně dole na poušti, tady, jak můžete vidět, postupovali jsme několika jednou smrtí, dvě smrti, tři smrti, než jsme se dostali vlastně do zeleného území, který by mělo být super. A tady, přátelé, tady padají meteority, jsem tak pochopil, v tomhle červeném území. Tam jsou super, super suroviny, kde se určitě vydáme pro nějakou vesmírnou zbroj, vesmírné meče, které mají vesmírnou sílu. Tady u té obří spermie, jak tady vidíte. S tím, že pak se vydáme do posledního updateu, který byl v té hře, který je božstvo zimy. A já vám tam potom dáme nějaký screeny do úvodu toho videa na začátek, kde si budete moci přepravit, jak to božstvo obrovský vypadá. Takže bude to opravdu velká pruda, tahle hra. Já doufám, že seženu pár kamarádů, dobrých hráčů a i komentátorů, kteří se se mnou do tohohle z toho hraní přidají a budou podporovat tu sérii Conan Exile, takže můžete to být i vy, určitě budu rád za každý follow, který bude tady na Twitchi, který YouTube dáte jakýkoliv odběr, budu moc rád, když mě budete sledovat, vážení diváci. V každém případě v tuhle chvíli se budeme z téhle pozice tady z téhle hry loučit. Další díl bude pokračovat zítra o 8 hodině večerní, bude zhruba hodinovej, takže můžete se přijít pokračovat. Napište si, jestli výstavbu byste chtěli vidět, nechtěli vidět, podle toho se zařídíme. No a já vám v každém případě moc díky za podporu tohohle kanálu, tohohle videa a téhle série. Zanechte like, odběr na YouTube a tak dál. Mějte se krásně, kdybyste chtěli podpořit kanál, tak za 350-korunovej donate dokážu poslat bílý nebo černý triko HK Raider. Takže klidně můžete podpořit, něco za to dostanete a já budu mít konečně na pořádnou webkameru nebo lepší techniku. Mějte se krásně, skládejte básně a užívejte i za mě. Čego kucí a holky.